Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak si můžete přidat peníze do The Sims 4 pomocí cheatů. Nejprve bude zapotřebí podržet na klávesnici Ctrl plus Shift plus C. Když to podržíme, tak se nám tady otevře příkazový řádek, napíšeme tedy testing cheats true, dáme Enter a tím se nám zapnou cheaty. A teď už si můžeme jednoduše přidat peníze. Napíšeme tedy money a za to jakoukoliv částku, kterou budeme chtít přidat. No a když to napíšeme, tak se nám přidají dané peníze. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak si to zase napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.